Česká republika se dnes vrátila tam, kde se ocitla počátkem nouzového stavu. Podniky jsou bez chodců, silnice bez aut, v práci ani noha. Primula za to však tentokrát nemůže. Včera otevřeli hospody, a tak jsou dnes všichni z doma s kocovinou. Žebříček popularity českých politiků má nového lídra. Na první příčce je teď jeden z nejmladších, Dominik Feri. Podle sociologů to souvisí s rostoucí cenou květáku. Expozivně přinášíme čerstvou zprávu. Alena Schillerová se dnes ráno znovu dala na úprk. Tentokrát ji nezahnala reportérka, nýbrž číšník. Podle svědků ministryni Schillerovou nelibě překvapila typická anglická snídaně. Vláda zvažuje zřízení nového rezortu. Podle informací tiskové mluvčí začaly být služby Rohlík.cz, Dodo nebo Dáme jídlo natolik důležité pro život občanů, že přišel čas na Ministerstvo pro místní rozvoz. Podle nejnovějších průzkumů u nás v posledních týdnech rapidně vzrostl počet kuřáků a obézních lidí. Vysvětlení této situace je jednoduché. Jezení nebo kouření byl ve stavu nouze jediný způsob, jak si legálně sundat tu otravnou roušku i na veřejnosti. A na závěr letní pohled do zítřejšího tisku. Elektrický louskáček na ořechy vyhrála Kristýna Dolejšová ze Soběslavy. Gratulujeme!